A všichni to máme. Další video, dnešní video bude... co mám tašce tady? To je, já jsem taky viděl hodně youtuberů, co taky mají, tak mu to tak udělám na mém kanále. No. Tady mám nějaký plavku... No, ty... No, třeba... Vlasko, to jste mě viděl na videu. Tam mě dávám píky, když mám žítaň. Potom tu mám také, tu mám třeba ušení, mám můžu ukázat. No. To se mám tady, mám je vlastně. Přerpí Blade A7 Číma. Jsem ta sída. Takhle mám. Řeši. Potom mám takhle řešit. Mám fyzik, matematika, pracovní řešit. Potom mám přerpí učebnici. No, mám. Mám rostliny, výřadka, žárem, rostliny, tromy, výřadka, já jen prostě, prostě mě to také baví. Například bych mám peníze, kdy to je fakt příjemná. Pro mám koní deník, je to Blade A7 Mašída. Takhle ty písu, jiné věci. Je se šity. No, a mám tu i dál, mám pravítko, to je furt to důležitý. Tady mám ještě spoustu pravítek. Co mám tady takhle kůžička, nevím, kde se tady válí. Tuška, tady je taková kumpička, nebo já nevím, co to je. Tady mám jiný. Pastelky a tady tušky. Potom mám... Tak se... Hlavně mám kalkulačku na matematiku. A to tím moc nepoužívám. A mám tady ještě jednu kalkulačku, tady fakt na analytiku. No, tady pušenou máme, takže... Také ona... Vypadá. Takhle, když děláte, tak vy máte takhle, když plaška. No. Tak jo, no. Potom mám připravit také víc důležitý. Mám tady na ušení takovýhle takhle. Takhle můžu, tady mám takový, můžu vybrat. Takhle. Trošku tady mám právě takový pásek. Tady. A to je důležitý most. A potom mám tady voskovky. No. Tak jo, doufám, že mám to už se nám líbilo. Mě to tak napadlo, protože jako hodně youtuberů, tak si na ně koukněte. A prostě taky nějak taky nějaký lidi mají taky, také YouTube viděl, taky mají takhle. No. A potom mám. No. Potom toho uklidím. Tak.
Jo, doufám, že vám to video líbilo. Dejte like, odběj a napište určitě do komentářů, že může natáčet ty videa, můžete mě říct, jaký jsem a takový, jo, takový taky. Ahoj.